Zajímá vás, jak vypadá práce v různých firmách? Pak jste na správném místě. Právě posloucháte podcast, jak vypadá práce v... Tak vítám vás u nové epizody podcastu Jak vypadá práce v a mým dnešním hostem je Filip Sojka z firmy DGS a já ho poprosím rovnou do toho skočíme, jestli by se nám představil v rychlosti, v krátkosti. Já vás taky zdravím, mě jmenuji je Filip Sojka a pracuji v DGS jako vedoucí projektu. Skvělý, a jak dlouho pracuješ v DGSku? Tenhle rok to bude téměř tři roky, což není úplně dlouhá doba, ale. Ale prostě to plyne. Plyne to, to docela rychle. <laughs> Jasný. Jak se vůbec dostal do DGS? -ka? Já se říct, že to byla celkem náhoda. Mm -hmm. uh, v bývalé práci to úplně ne, že nevyšlo, ale uh, úplně jsme se nepohodli, takže jsem v podstatě ze dne na den hledal práci. A s určitých známostí mi nabídli tuhle pozici, přestože tenkrát ani ne, úplně nehledali a bylo to spíš do budoucna, ale dohodli jsme se. Mm -hmm. A nastoupila se tedy rovnou na pozici projektového jako manažera? projektového manažera. Takže to byla přesně nějaká známost, prostě dostal se sem. O, chtěl si to, nebo tak, dělal jsi to i v té předchozí firmě jako projekt v předchozí firmě projekt nějaká jsem dělal, ale bylo to dost smíšený, protože uh, byla to malá menší firma, kde spousta pozic neexistovala, takže jsem tak nějak suploval, co se dal. Jo, takže takový vlastně všude byl, od čeho mám klíče, všechno znám, že jo. Přesně tak. Jako tady asi, že jo. Něco takový. <laughs> Jasný. Uh, chci se zeptat pro lidi, kteří vlastně vůbec třeba nemají ponětí, co takový projektový manažer dělá. Tak mohl bys nám to v krátkosti... Projektový vysvětli? manažer. Já vždycky říkám, že projektový manažer je někdo, kdo neumí v podstatě vůbec nic. <laughs> ale musí umět mluvit a hlídat termíny. Mm -hmm. To je v podstatě základní práce. A pak je to o tom, bavit se s tím zákazníkem a udržovat ho v tom, že všechno je v pořádku a všechno funguje. To je vlastně takový lhář, že jo? Je to tak. Dalo by se říct, <laughs> ale musí se to udržovat na rozumný úrovni. Jasný, jasný. Uh, Mně se líbí, jak to jako schrnul. Dokázal by se uh, vysvětlit někomu, kdo vlastně, je, jak, jak jsme říkali předtím, kdo to vlastně jako nikdy nedělal, nikdy neví, tak jestli jako je tam nějaká návaznost na lidi, kteří jsou třeba na škole, něco studují, tak jak se dostat na takovou pozici jako projektového manažera? Protože dostat se na pozici třeba technologa, tak asi vím, kudy se vydat. Kudy bych se měl vydat, když chci být projektový manažer? Hodně je to. Záleží samozřejmě do jaké firmy, ale většinou ten ten vedoucí projektu je v nějakém výrobním oboru a velmi dobrý je vědět od každého něco. Není potřeba vědět do hloubky všechno, ale je dobrý vědět od každého, jako od logistiky, od nějakého řízení, od výroby a pak už se to liší jenom tím, co ta firma vyrábí. Dřív jsem tlakový lidi neznal, znal jsem výrobu forem, ale je to dost podobný. Mm -hmm. Takže když člověk jako ví od každého něco, tak o tom pak, ta, pak se to všechno prolíná a je to jednodušší. Protože, jak všichni zase víme, spousta lidí lže a je dobrý vědět, že lžou. Jasně, bejt na to připravený. Bejt že? na to připravený. <laughs> Jasně. Mohl bys nám popsat, jak vypadá ten tvůj jako klasický pracovní den, když nepomenu nějaký hektický, ale fakt jako takový ten klas, klasický. Tak. Jestli to není klasický pracovní den, není hektický, teda jako nevím, jestli to také je stává. Je to ve vlnách. To ve vl Ně někdy se dá říct, že klasický pracovní den je opravdu hektický a trvá to i několik týdnů, mm -hmm. ale uh, pak zase jsou dny, kdy to je řekněme pohodovější a u člověk si těch kafí za ten den může dát v klidu víc. víc. Jo, takže to není jako obrácení, že čím víc hektický den máš, tak tím víc těch kap, kafí vypiješ. Někde Ty na ně nemáš čas ani. Jo. Přesně tak. Jo, tak. A on si to spousta lidí představuje, jako, že to je ten projektový manažer, ten přesně co neví nic. Že jo. Ještě potom lže zákazníkovi a ještě si tam potom pije ty kafíčka. Takže vlastně... ne, tak uh, určitě den začíná kávou, ale tak to záleží asi na každém, kdo si může uvařit čař, čaj. Že jo. <laughs> Ale den začíná určitě kávou a je to o tom projít si veškerý úkoly, co člověk má, projít si kalendář, co ho vlastně čeká a případně doplánovat to, co nestih předchozí den, nebo na to zapomněl, což se taky samozřejmě stává. A je toho spoustě schůzek. Jo, ať už je to právě s výrobou, ať už je to kvalitářské problémy, nebo naopak úspěchy. Den je převážně o schůzkách a z toho tvoření různých akčních plánů, termínových plánů a spoustu dalších věcí uhum. a o tom pak je vyžadovat, dělat zápisy ze schůzí a kontrolovat, co ty lidi dělají. Ty jsi zmínil, že teda spolupracujete že v rámci celé firmy, tak... Jak bys popsal tu spolupráci tady? Jako, plně je to na drátkách, jako po másle, jako vždycky všechno vyhoví, všechno to jako sedí na, poprvý, na, na, na první dobrou takzvaně. Já bych řekl, že ty dráty jsou dost přetrhány, <laughs> takže ta úloha je občas i znovu je navazovat zpátky, aby to zase jako tvořilo ten jeden celek. Ale ono to tak asi je, a asi to tak má být, ta úloha toho projekťáka. Mm -hmm. Protože nebudem si nic nalhávat, jsou lidi, kteří spolu jako neumějí vít. A ten projekt je ve spoustě případů ten prostředník, který musí zajistit, aby to fungovalo. Uh -huh. A může být teda, když to tak jako slyším, uh -huh. projekt nějak jako introvert a někdo, kdo teda nemá rád lidi? Nebo takhle, ono se to nevylučuje, že, jo? Jakoby, že bys musel být jako introvert a nemít rád lidi, to jsou dvě různé věci, ale jak to jako vnímáš ty? Dokázal bys si tam představit někoho jako takového introverta? Uh, určitě existují lidi, kteří nemají rádi lidi a přesto projekt dělají. <laughs> uh, ale potom je ta pozice podle mě o těší. Mm -hmm. Pokud je člověk vysloveně otevřený a s těma lidma umí vít a hlavně má tu snahu, tak pak ten den plyne samozřejmě úplně jinak. Člověk se nerozčiluje tolik. Jo, ušetří to nervy. Ušetří to především nervy a spoustu času. Mm -hmm. Když jo. člověk umí jako na první dobrou, nebo řekněme na třetí dobrou, s tím člověkem najít tu cestu, mm -hmm tak je to jednodušší. Jo, takže vlastně není to o nějakých jako jo. dovednostech, kterých by se jako, když to řeknu, učil v práci, proto aby se mohl použít přímo tady v té firmě nebo na té pozici, ale je to spíš o tom té mezilidské komunikaci a přesně jako najít vlastně, co by mohlo jako projít vlastně v rámci tý, toho týmu a těch jako tý Určitě tam. jako tam, ta mezilidská komunikace tam je strašně důležitá. Mm -hmm. Pak pro vás ty lidi nechtějí udělat úplně všechno. To je, to je pravda, jako když naštete, že jo, třeba ještě něčím, že jo. A doumem taky. To, jo, taky to jde, jo. Jo, jasně. <laughs> Ale není to v popisu práce, ne? Asi to... Není to v popisu ne. práce, ale občas to jinak nejde. <laughs> a jako vnímají ti lidi ve firmě, teď nevím, jako zas, kdybych to říct jako ten like, tak jako v té organizační struktuře, ty seš tam jako na, na stejné úrovni, jako ten Parťák s nima, anebo seš tam jako ten člověk, který vlastně jako by měl být už ten vedoucí a vlastně jim říká, co by měli dělat. Jak vlastně funguje tady ta spolupráce? Tady u nás je to v podstatě daný tak, že já nejsem vedoucí nikoho. A o to je to zajímavější, protože v podstatě na nikoho člověk nemá žádnou páku, mm -hmm. nemá za ty lidi zodpovědnost a přesto musí hlídat, aby ty lidi plnili ty jeho úkoly. Mm -hmm. To je výzva. To zní jako výzva. Máš, tak... máš nějaký triky pro začínající projekty, který, by se, který se dostali do stejného stavu jako ty, to znamená, nejsou nikoho vedoucí a vlastně mají ty lidi jako motivovat, inspirovat k tomu, aby ty úkoly plnili v těch termínech, který ty si zadal? Tak základ je si toho nebát. <laughs> jakmile se člověk to bojí, tak to je konec. To samozřejmě neudělá nic a, a, nejdůležitější je prostě s těma lidma mluvit. Protože jakmile se ty úkoly neplnějí, tak nezbývá nic jiného, než s těma lidma mluvit a komunikovat proč se to neplní, z jakého důvodu, co je tomu překážkou. A ve spoustě případů je to o tom, že ty lidi prostě na to čas nemají, nebo se zabývají úplně jinými úkoly a je tam potřeba najít tu prioritu. Mm -hmm. Takže vlastně i ty i ty, vlastně ty bariéry těm lidem, aby pro tom, aby mohli vlastně splnit ten úkol, který ty si zadal nebo který ty si dostal vlastně od někoho. Snažím se. A nebo to udělám tak, že musím potopit někoho jiného, aby pro ně něco neudělal. Jste, to je zajímavá strategie. Tak když to slyším, vlastně ty máš jako podstatně velký přehled tady o firmě, o dění v celé firmě. Myslíš si, že bys dokázal popsat uh, jedním maximálně dvěma slovama firmní kulturu tady v DGS? Jako jak to tady jako funguje obecně? Obecně. Dá se říct, že ve spoustě, ve spoustě dní a případů je to tady jak děti na pískovišti. <laughs> Jeden chce něco, ten mu to nechce dát, tak se tady všichni pohádáme. A někdy zasvítí svítí sluníčko, je hezky a funguje to dobře. Ale no. takový ten princip dětského pískoviště bych řekl, že to je tady celkem běžný. Uhum. A či myslíš, že to je, jako, že jsou takhle ty dny, jako kdy to teda je zalitý sluncem a ty dny, kdy teda si tady přetahujete o tu, o tu bábovičku nebo o nevím, možná náladovost lidí, možná po letech už nechutně, něco vůbec uhum. dělat. Uhum. A je vlastně jakoby i v tvým, jako, nechci říct úplně úkolem, nebo náplní práce, ale vlastně jako hledat ty jako dů, nebo ne důvody, ale jako způsoby, jak vlastně ty lidi jako vybudit k tomu, aby teda jako i přes to, že tady mají být jenom opravdu 8 hodin, aby jako šli přes ty svoje hranice a posunuli teda ten tvůj projekt jako dál, nebo ten úkol. Tohle už jsem opustil. Z toho tohle už se, tohle jsem se snažil na začátku, ale zjistil jsem, že to nemá úplně moc mm. význam. Protože jsou lidi, kteří prostě tyhle hranice zbořit nechtějí. Mm -hmm. A já není žádnou páku nemám. Jasný. Takže a. pak je to jenom o tom mít svý hierarchii, zase veš, a. a vzít a. to přes S. nadřízený a nadřízený mm -hmm. a nadřízený. jestli se člověk dostane k řediteli. <laughs> Jasný. A když tady si zmínil nebo zmínili jsme ty hranice, jak ty to máš? Jako, protože přece jenom ta to práce toho projektu, jako když komunikuješ se zákazníkem, i tady jako s, vlastně s firmou interně, tak uh, máš tam jako nastavené nějakou taky tu hranici toho, že teda opravdu nebudu pracovat víc než 16 hodin denně třeba, že bych rád ospoň 8 těch hodin. Mám. Rodin. Ta hranice je jasně daná. Uh -huh. A to je rodina. Uh -huh. Já vždycky říkám, že rodina je na prvním místě, ta práce je vždycky až na tom, na tom posledním, protože práce se dá změnit. Rodinu většinou změnit asi nechcete, když jsou možná tací, kteří chtějí, já ne. Jasně. A pokud jsou rodinný aktivity a obzvlášť s mým synem, tak samozřejmě tyhle ty věci rušit nechci a to jsou, to jsou ty limity, který Jasně. mám. Jasný. To, to se mi líbí, jak to máš jako postavený takhle, že... A navíc se určitě umíš že ho zorganizovat tak, aby se to za těch 8 hodin jako dalo stihnout úplně v pohodě, že? Snažím se. <laughs> Myslel jsem si to. <laughs> da, já tady mám otázku na jedno takové téma, a to je téma, téma tam je umělá inteligence. Uh, využíváš ty při své práci uh, nějaký nástroj umělé inteligence? Vůbec ne. Já jsem v tomhle trošku konzervativní. <laughs> Takže jsi jako neskoušel, vůbec ne to, že prostě... Ne, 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 na... ne nemám s tím vůbec žádnou zkušenost. Mm -hmm. A do budoucna nebojí se, že jako ti třeba vezme práci, nebo... No nebojí... vlastně, že jo. Bojí se. No tak všichni jsme viděli Matrix a podobně, <laughs> tak jako vláda strojů. Kdo by se nebál, že jo. Dobře. <laughs> Skvělý, no. Vlastně v tvojí práci, nebo v tvojí pracovní náplni, je počítám hodně výzev k řešení. Tak vzpomněl bys na nějakou, která byla, když to řeknu, taková jako špička na, na tom úplně ledovci nahoře, která jako, ti která třeba i může budit jako v noci, když jako spíš se v té ve 12 hodin. Ono je důležité si ty věci nebrat moc osobně, protože mm -hmm. to by se člověk nevyspal asi nikdy, mm -hmm. ale. Velká výzva pro nás byla celá výrobní linka, která tam tady trvala poměrně dost dlouhou dobu, řekněme, řádu několika měsíců od instalace přes provoznění mm -hmm. a, a bohužel s ní bojujeme do dneška. Takže to byla taková poměrně velká výzva. A nicméně, když to řeknu úplně blbě, nebyl jsem ten, kdo by to měl vyřešit, takže jsem byl trošku lehčí Uh, zešli z toho nějaké ponaučení? Jako, co, co, že se to vlastně jako takhle jako táhne dlouho, že jo, ještě si to furt jako nějak... Určitě. Uh, firmu asi, která nám to instalovala, tak to už bych nechtěl potkat. při řešení další linky. Uh, jméno zmiňovat nebudem, ale uh, místní všichni budou vědět. Prý, oni vědí. Oni vědí. <laughs> A uh, je tam i spousta technických řešení, které bychom dneska udělali úplně jinak. Hmm. Takže to bylo vlastně jako i tou dobou, že asi jste byli taky někde jinde, že jo, jestli už se to řeší nějakou další dobu. Tak... V podstatě DGS Liberec je první závod, vlastně jakoby, nebo v Liberci to je jediná velká automatizovaná linka, kterou máme. To znamená, ten projekt byl pro nás první. Mm -hmm. Zkušenosti ze Sangalenu, ze Švýcarska nějaký byly, ale zase každá linka má své specifické věci. U týdle se projevilo, měli jsme to udělat jinak, ale po bitvě je každý generál. <laughs> Jasně, no, to, je. to pak může machrovat úplně každý, přesně tak. Když jsme tady zmínili vlastně něco, co se jako třeba z tvojí strany úplně nepovedlo, ne, že by z tvojí strany jako z tvojí práce, ale z toho pohledu tvýho, tak máš tam třeba nějaký zajímavý projekt, který, ze kterého jsem měl jako radost, že se to jako dotáhlo, bylo to v termínu, v budžetu. A... Tak já v podstatě do téhle doby jsem měl jenom jeden projekt, a to byl právě projekt Audi, a který dotažený není ani po v podstatě více jak dvou, dvou a půl letech. A, ale těším se na to, až to jednou bude. Až jednou se jako, připijem na to, že už je všechno bez problému, ale obávám se, že to nikdy nenastane. <laughs> já jsem zrovna teďka se chtěl zeptat, kdy to tak jako plánujete. No, já myslím, že to bude muset zepít předčasně. <laughs> Pořád je to výroba, tam se vždycky něco děje. Jasně, jasný. jasný. Uh, ty jako projektový manažer seš jako součástí nebo takhle, tam se jinak. Ty jako projektový manažer najdeme tě jako v tom projektu spíš jako na začátku, anebo jako při tom už jako řízení toho, jako, toho chodu těch jako věcí, aby to jako všechno dopadlo, anebo při tom projektování jako takovým. V podstatě úplně od počátku. Uh -huh. uh, od té doby, co se uh, co vůbec do firmy přijde nějaká poptávka, tak už v té době ten projektěh se na tom podílí. To znamená, tvoří, tvoří první termínové plány, podílí se na cenách a snaží se do toho vníst, řekněme, nějaký svoje know-how. Uh -huh. A právě proto, aby jsme se nespálili až potom, když to instalujeme. Takže uh, o to prvopočátku přes vlastně veškeré instalace, veškerých technologií, veškerých termínů hlídání a všeho, tak uh, až potom, kdy dodáme první díly, a tím to ale nekončí. V podstatě bych měl dovízt celý ten projekt do uh, sériové výroby. A ani tam to nekončí, protože zákazník je samozřejmě pořád náš zákazník. a vymýšlí změny. Jasně, a ty a protože ty se provádíš. všechno mění, tak uh, ty designové změny a určitý technické změny uh, mám zase zpátky na starosti já. Takže v podstatě od prvního kontaktu se zákazníkem a s tím projektem by to člověk měl dotáhnout až do konce. Mm -hmm. Ale projekty jsou i na více jak 10 let, takže kdo může tohle slíbit? <laughs> to je jasně. Ty jsi jediný projekt, tady v DGSku? Ne, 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 nás jsme tři, no. který jsme čistě čistě jako projektový vedení, a pak je tady ještě taková trošku sloučení obchodu a projektu. Mm -hmm. A máte teda, jakoby, počítám, asi nějakého jako společného vedoucího, který jako, vám vlastně jako, pomáhá v těch jako projektech, nebo spíš jako dělá, jsme to tady měli už v jednom podcastu, takový nárazník, aby se vlastně jako, k vám dostali jenom nějaký ty informace, které vás úplně nerozpálejí, třeba jako do jako, Ne, tak vlastně, ne, jako, samozřejmě svého vedoucího máme, pokud na nás má čas, protože samozřejmě jak je hodně zaneprázený, tak se nám snaží pomoct a když to řeknu, pro mě je takový guru. Mm -hmm. a ve chvíli, kdy už nevím, kudy kam a jsem na křižovat se cest s 50 cestama, tak mě většinou svede na jednu až dvě, takže v tomhle mi jako opravdu pomáhá. Jasně. Řekl si, že ta tvoje práce jako je kreativní? Jako to řešení těch problémů, překážek? Možná, že svým způsobem ano. Jo. A v jaký, v jaký, jako, na jaký úrovni? Jako, jak, jak bych si tam tu kreativu měl vlastně jako představit? Já myslím, že vymýšlet klíčky jak na lidi a jak to vůbec <laughs> Jo, Ne, přímo <laughs> řešení, ale vlastně jako zadat úkol někomu, aby vlastně na to řešení on přišel jako sám, jo, ideálně. To je nejlepší, no. protože pak ty lidi chtějí sami pracovat, že na to přišli vlastně sami. Jasně, jasně. No. Je... <laughs> Posí, když takhle jako to máš hodně na těch mezileckých vztazích. Je tam v DGS -ku nějaká jako tendence k tomu tě jako posílat na nějaké školení, právě tady těch až to řeknu, nějakých metodik, právě projektových, ať už to může být agile nebo něco takového. dlouho. Tak jestli... to školení jsme měli, to bylo vysloveně v rámci, v rámci projektového řízení, ale m, úplně ty snahy v těch školeních si mm -hmm. myslím, že nejsou. Myslím, mm -hmm. že by to stálo za to, mm -hmm. to trošku rozšířit. Se Jinak jako si přivítal. to děláme víceméně každý po svém. Jasně, jako nemáte jasně danej nějakou jako strukturu toho, jak to vlastně máte dělat, ale... Já vlastně jako kolikrát říkám, že jako není potřeba. Mm -hmm. Ve výsledku, když mám začátek projektu a mám termínový plán a vím, co mám všechno splnit, mm -hmm. proč potřebuju školení? To je pravda, no. Takže no. podle mě se dá tahle práce dělat relativně s minimem, mm -hmm. ale člověk musí chtít a musí, jak říká, musí umět mluvit. Mm -hmm. Nesmí to být úplně no. <laughs> tak nevím, jestli to splňuju. <laughs> <laughs> tak jsi tady tři roky, že jo? To je pravda. No. Takže A jeden projekt už máš vlastně dá se za sebou, že jo? Ten už se skoro oslavili, tak. <laughs> a nebo na to ještě nepřišlo, <laughs> <laughs> nebo ještě na to nepřišli, <laughs> To je pravda. Uh, vybavil bys si něco, co tě jako motivuje k práci tady jako v dgs -ku. Tak hypotéka už to není. Aha. <laughs> Ale jo, já musím zase říct, že máme jako fajn kolektiv a co se týče jako úplně čistě kancelářského prostředí, tak to je něco, že se občas člověk přijde i pobavit. Uh -huh. Jsem rád, že jsi zmínil to kancelářské prostředí. Je práce projekťáka takový ten styl, že to můžu dělat i z kanceláře, z kavárny jako, nebo z pláže? Někdy. To dělat. Někdy. Pokud by všichni lidi dělali přesně to, co mají a dodržovali úkoly, tak můžu klidně sedět na farmě a pozorovat ovce. Jo. To není problém. <laughs> Ale protože člověk ten kontakt s tou výrobou stejně potřebuje mm -hmm. a myslím si, že člověk tím nestratí ten přehled tak je dobrý tu výrobu jednou za časy určitě projít a člověk se stejně pořád učí. Technologie mm. se mění, takže je dobrý i přesto, že člověk třeba nemá výrobní linku vysloveně na starost a má jenom ohlídat, že termín bude splněný. Tak je dobrý za mě si kolem toho motat a vědět, jak to funguje a proč to tak je. Jasně, mít ten přehled a vlastně jako, aby tě tam někdo nemohl takhle motat si okolo prstu, že si počítám. Je to tak. <laughs> Skvělý. Kdybys měl dát jednu radu někomu, kdo stojí na začátku své kariéry a přemýšlí vydat se tvým směrem, tak co bys mu teda doporučil, aby měl znát, vědět, co by se mohl naučit? Jestli jako, Co měla být ta rada? Rozhodně to, co jsme my, tak my jsme takový, nebo já jsem takový devadesátkový dítě, 80 osmdesátkový 90 když mi říkali učit cizí jazyk, hmm. bude to potřeba, hmm. tak jsem tomu úplně nevěřil. a Ten jazyk je tam potřeba. Tam potřeba. A ideálně, ideálně dva. Oba dva. A tím, že my jsme Češi a začínáme s ničím, hmm. tak potřebujeme ty, ty další dva. Hmm. A, a s... řekl řek bys právě, že tam je jako i vlastně, není to jenom ten jazyk, ale vlastně i ta komunikace s těma lidma? Jako vlastně Určitě. Pracovat na tom? A Určitě. Tam... A mít nějaký smysl pro, řekněme, odpovědnost, svoji vlastní, hmm. protože uh, jak chcete vyžadovat uh, plnění úkolů, když je sám nebudu dělat? <laughs> Jasný. To je pravda, nemůžu říct, že to byla chyba někoho jiného, že jo, Když to se a můžu. Může tak vidíte, můžete. Jako projektový manažer můžete. To je skoro vždycky. <laughs> to je skoro Nebyla to moje chyba. <laughs> Ale... Ale důležitý je umět si ji přiznat. Jestli. Každý děláme chyby, občas se něco nepovede, na něco zapomenem. Já jsem zase ten, co si přizná, já klidně je, veřejně. A myslíš si, že jako v DGS jako je tady ten přístup k tomu, že si jako řeknete, že to jsme fakt jako podcenili, nebo to jsme jako fakt udělali chybu a pojďme teda zjistit, kde byl ten zakopaný pes a pojďme se z toho poučit. Je tady taková, takový přístup? Já si myslím, že to není jenom DGS. Je to všude, podle mě je to všude stejný. Mm -hmm. Jsou tací, kteří si to přiznají, jsou tací, kteří to hodí na jiný mm -hmm. a jsou tací, kteří to neřeší vůbec. To vůbec. <laughs> <laughs> Ale líp se zpracuje s lidmi, kteří si to dokážou přiznat. <laughs> jasný, jasný. A tak se to tam jinak. Jaká, jaká část si myslíš, že je tady v DGS? Je to rozdělený rovnoměrně nebo spíše překvapilo, že... Mě překvapilo, že tady je víc lidí, kteří si to přiznat neumějí a hmm. neumějí jít s tou pravdou jako ven. Hmm. Že si jako nalhávají vlastně sami sobě vůbec, že začínají takhle. Jasně no. Je to tak. Tak, otázka. Existuje nějaká konkrétní technologie, bez který by si nedokázal představit svoji práci? Moje práce závisla úplně čistě na notebooku. Je hmm. Jenom notebook. A s notebookem a sluchátka. S tím jsem schopný v podstatě dělat, myslím si, že 80% svojí práce. Mm -hmm. A pak kávovar. <laughs> Takže máš rád, máš vybranou nějakou výběrovou kávu, nebo je ti vlastně jedno, akorát hlavně, že, hlavně to musí mít kofein a být to teplý, nebo máš k tomu nějaký tady ten přístupek? Jako? Tak tady to beru spíš o tom kofeinu, ale mm -hmm. doma mám lepší kávovar mm -hmm. a tam si vařím trošku lepší kafe, mm -hmm. než tady. Tady je to spíš kofeina a energie. Přesně. A není to třeba i, že vlastně u toho kávovaru se setkáte jako společně s nějakými lidmi, kteří taky mají rádi kafe a vlastně je třeba zjistíš, že hele, ty ten už je po šestý na kafe jako já a furt říká, že nemá čas? Přesně tak. tak. Možný. 48 kafí, ale hlavně no. nepijte, ale no. <laughs> <laughs> dřív to tak bývalo, ale my jsme si pak kupili svůj vlastní kávovar do kanceláře, takže tam tohle setkávání skončilo. <laughs> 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 Jinak jsme chodili na recepci a to bylo vždycky fajn. Já jsem pokecat, utužit to a vlastně jako zjistit, že ty lidi na to, to kafe občas mají, že jo? Je to tak, ale přes nás nás nám tak to máme daleko k dámám z recepce, takže to už tam tolik nechodíme. Mm -hmm. <laughs> Řekl bys, že vlastně je to, ta, to tvoje práce Jo, teď to bude spíš taková jako otázka na i nějaký jako fyzický, fyzickou zátěž. Je to spíš jako o tom, že opravdu nemusíš jako jít do té výroby? Jako zvládnout bys to všechno opravdu dělat jako na dálku? Jako, že vlastně nemusíš vlastně, dá si říct, jako vložit tu kompletní důvěru do těch lidí, že ti říkají, je to tam hotový takhle a takhle a bude to hotový tak a tak. Já asi nechci. Já, nechci. já jsem poměrně zvyklý, že si věci uh, kontroluju a chci být součástí toho dění. Mm -hmm. Takže i když to není vysloveně můj úkol, tak si tam dojdu na to podívat, jak to probíhá. Mm -hmm. uh, Mohli bychom popsat ten vlastně klasický den, hodinový, tvůj, jak to vlastně probíhá od rána, když to vezmu jenom jako postupně nějak. teda. Tak asi to, že si sundám bundu, asi řešit nebudem, ale uh, základ je, základ je uh, pro mě nějaká snídaně, protože neumím jíst hned po tom, co vstanu, takže snídaně je hned po ránu a uh, Občas se člověk koukne, samozřejmě, co je ve světě novýho, protože u to, toho uh, jedení je to příjemnější. No a pak už je to především v outlooku pohlídat si, co, co mě ten celý den čeká. Pokud jsem natolik zodpovědný, ale to nebejvá. často, se podívám i na další den, co mě čeká, mm -hmm. a abych se na to připravil. A, a pak už je to o tom oběhnout ty zkoušky, obolat uh, miliony lidí a uh, hlídat, hlídat, hlídat a hlídat. Mm -hmm. Jak velkou tu část toho dne vlastně dělá ta komunikace v tom cizím jazyce? Tak interně nic moc. Samozřejmě, tady se česky a slovensky většinou člověk domluví. A jiným místním jazykem úplně neoplývám, jako je Ukrajinština nebo něco takového, tak to neumím. A, a pak, je to, pak je to různý. A občas těch komunikací se zákazníkem je několik týdně, takže to je i několik hodin. A, Občas to není ani jednou za 14 dní, takže je to dost proměnlý. Jo, je to jako různý, jako na základě i toho, že asi v jakém z těch stavů je ten projekt. Pak samozřejmě jsou návštěvy zákazníků, kdy člověk s tím zákazníkem tady je od 8 ráno do 8 do večera, takže to je jenom v cizím jazyce mhm. a pak se samozřejmě chodí do hospody s nima na jo, něco dobrýho. Že, se, že to Je, to dá no, rozum. je potřeba udržovat i vztahy. No, tak to, to je jasný. Uh, jak to máš obráceně? Jako, Výjíždíš jako projekt nějak na taky zahraniční cesty, jako někam právě třeba? Určitě. Jo, jako je to hodně častý, děje se to. Zase je to jak kdy. A pokud, pokud je ten projekt na začátku, tak se většinou snažíme sbírat ty informaci od toho zákazníka. Co všechno on požaduje, jaký má, jaký má řekněme, nepsaný, nepsaný pravidla a požadavky. Takže na to, jako ten fyzický kontakt, být přímo u toho zákazníka je důležitý. Pak, jsou, pak je to samozřejmě v průběhu, kdy se většinou řeší, řekněme, prusery, protože ty jsou a budou. a pak už se moc přátelské návštěvy nedělá. <laughs> Jasný. A když to obrátím směrem od zákazníků třeba k vašim dodavatelům nebo k nějakým jako subdodavatelům, tak jako děláte nebo provádíte taky ty cesty jako k ním, že vlastně jako byste jeli přímo třeba nějakou technologii, od nich chcete nakopit, jak, jste zmínil, jak jsi zmínil tu firmu, která vám tady dělala tu linku, takže že vlastně jako vyjedete k ním, třeba se jenom jako zjistit nějaké informace a to jako. K těmhle dodavatelům určitě jezdíme, ale co se týče našeho jako finálního zákazníka, tak s těmhle lidmi nepropojujeme, protože to je jenom součást nějaké technologie, součást nějakého mm. procesu, tak to úplně neřešíme, ale máme tady třeba firmu v Chrastavě, která nám dělá úpravu povrchu, která je vyžádaná zákazníkem a vzhledem tomu, že to je určitá technologie a součást procesu a obnáší to nějaký kvalitářský záležitosti, tak tam i toho našeho finálního zákazníka musíme vzít a musí dojít k převzetí procesu. Jasný. Když jsi říkal, že jste jezdil vlastně k zákazníkovi, tak nějaká nejzajímavější destinace, kam si dorazil? Počítám, že tě taky vzali na večeři. Jako to, utužovali vztah s vámi jako dodavatelem. No, my tam jezdíme poměrně na takový rychl rychloslužebky, mm -hmm. takže většinou to je oběd v místní kantíně. <laughs> Ale musím říct, že kantína, kantína v Audi je docela fajn. Jo, je to fajn. <laughs> no, mnohem lepší než naše. <laughs> Takže, takže, vlastně vás to obohatí jako, i kulturně, dá se říct, že vlastně jako přinesete si i jako vlastně nějaký inspirace co do toho personálního jako stavu tady ve firmě, že jo, dá se říct. Jo, určitě. Naposledy jsme byli v Audi, jak jsme říkali, že bych tam snad i zaléval kytky. Jo. Můj to tam pěkný. Můj tam pěkný. Skvělý. Já bych to vlastně takový, takový, ty formálnější otázky tady jako utnul a dal bych ti dvě takový, takový vtipný, máme nazvaný, máme pro každého, kdo s náma natáčí podcast. Tak kdybys měl pojmenovat jeden druh jídla, který popisuje dokonale tvoji pracovní pozici, jak by se ten druh jídla jmenoval? No, to je docela záludná otázka. Tě. No. No. A já bych to možná vzal klasickým řízkem, Když který má jsi... několik verzí nebo několik vrstev. Mm -hmm. Takže možná ta hrubá stránka na povrchu a. Pak to je ta vasečkou. Prostě tak. <laughs> Jasný. A pokud bych měl uh -huh. položit stejnou otázku, a krát by to nebyl název Fidla, ale nějaký film, který by jako měl popsat tu tvoji pozici, tak. No, možná ve spoustě řešení problémů by to bylo na samotě u lesa, mm -hmm. protože člověk je kolik na to fakt sám. <laughs> a možná, že jedna ruka netleská. <laughs> sám to neuděláš prostě. Sam sám, tím. to neuděláš, přesně Jasný. tak. Jasný. A pak tady mám teda jenom takový rychlej rozstřel, tak na to si vezmu tady papír, tak jenom se mě řekne vždycky jedno z těch dvou, který, na který se tě zeptám. Tak máš radši pivo nebo víno? To jsem teda nečekal, že bude taková záludná otázka teda zrovna. Ale spíš pivo. <laughs> Dobře, pes nebo kočka? Určitě pes. Pés. Čaj nebo káva? si znám odpověď. Káva. <laughs> Film nebo kniha? Rozhodně film. Mm -hmm, ale zmi... bez titulku. Bez, bez titulku. Tě já mám radši. A v češtině. Ideálně v češtině. <laughs> Zmrzná točená nebo kopečková? Kopečková, ale nedokornoutu, jedni do klínku. Do, kilímku. do kilímku. A ten kornoutek mám rád. <laughs> Hory nebo moře? Hory u moře? Hory u moře, dobře. Kolo nebo liže? Rozhodně kolo. <laughs> A pizza nebo kebab? A tady zase ideální je kebab pizza. Kebab pizza. Kombinace, obojí, kombinace jo? a to je fakt dobrá. To je fakt dobrý, jo. Tak to teda musím někdy vyzkoušet. Tak a pak poslední mícháš krupicovou kaši? Já ji nevařím vůbec. Ale jako dítě si určitě měl krupicovou kaši? Měl a vždycky jsem dělal těstičky. Cestičky. <laughs> aby tam pěkně tyklo <laughs> jo, <to> máslo. <laughs> to málo. A nejhorší je, když někdo rovnou kakao zamíchá do té uh, krupicové kaše, ještě než to podá na talíř. To je no strašný. To. to se nedělá. <laughs> to se nedělá tak teď to víte, na, naši posluchači, že tohle to se rozhodně nedělá. Já ti, Filipe, moc děkuji, že jsi se zúčastnil našeho podcastu. Děkuji za pozvání. Jo, a já teda děkuji všem posluchačům za pozornost. Poslouchali jste podcast, jak vypadá práce v. A pokud vás zajímá, jak vypadá práce v různých firmách, tak nás neváhejte sledovat. Chcete se stát součástí podcastu, jak vypadá práce v? Napište nám na Instagram či e-mail v popisku a domluvíme natáčení i u vás.